Tak lidičky, vítejte na dalším videu na kanále Jednou stopou z Kanárských ostrovů. Tentokrát je 31 stupňů, nám ukazuje tenérka, nebude to daleko od pravdy. A tady tenhle ten Grand Canyon, silnice GC65 bude dnešním předmětem videa, jenom se tady vyhnu opl něčemu, už jsem se přestal orientovat pomalu v autech, tak už ani nevím, co to je za auto. Tady na silnice GC65 bude něco, na čem se dneska svezem. Tady té první pasáži trošku větrnou, uvidíme, jak to bude za chviličku. Silnice, kterou jste u mě mohli vidět při testování mrštejch motorek, konkrétně KTM Duke 790. To jsem se tady hodně hezky svezl. A teď vám nabídnu svezení na něčem, co se sem tak úplně nehodí. Tenérka naložená s kuframa plnýma techniky, nebo taškama plnýma objektivů a techniky. Skutečně s nějakou zátěží navíc. Ale mám tady taky jedno z věcí, které můžeme kromě úžasného scenérie a silnice, která mi přijde. Já mám strašně rád tady ty překlápěčky obecně. A samozřejmě ideálně na něčem, kde nesedíte tak strašně vysoko, jako na mojí tenérce s rally sedlem a taky vystuženou pruženou zadní, takže já sedím opravdu docela dosti vysoko a jak se říká někdy o motorkách, že to je fakt koza, tak tady to určitě platí. Kromě jiného můžeme taky sledovat, a já rozhodně sleduju pro vás, jak se daří pneumatikám Dunlop Trail Max Mission, který jim přišli letos do Evropy. A je to novinka. A myslím, že v Americe byli o rok dřív. A je to něco, od čeho si docela slibuju, že by to mohlo být dobrý adventure mix na suší terén. Samozřejmě hlavně dobrý na silnici s dobrou výdrží, takže ty teď aktuálně testuju. Tak kamaráde, trošku se s tím uhní, ale to je neuvěřitelný. Tady kromě jiného teda, co by se všechno dalo říct o Kanárech, tak nejsou tady teda nejlepší řidiči na světě. Tohleto video nemělo jasný cíl, těch věcí, o kterých by se dalo mluvit, je hodně. A jedna z věcí, podíváme se, jestli běží GoPro 9, ano, tak je krajina, skutečně Grand Canyon. A dobrý je, že tamhle vzadu, ono to teď asi nebude úplně vidět, ale úplně jako na druhé straně toho kanionu, tak vede cesta offroadová a tam vás taky někdy vezmu a ideálně taky na tenérce nebo na něčím terénním. Tady máme takový úsek, který je trošku rychlejší a maličko míň vizuálně zajímavý. Jakkoliv dneska se dá ale dohlédnout daleko. Tam vzadu máme Pico de las Nieves, nejvyšší bod Kanárských ostrovů a tady, jak se to otevřelo, tak je tady hodně větrno. A trošku zapomenutý kraj, krajina jak z Fallouta. A zdravím post a po sérii počítačovou Fallout 2. Kdo zná, tak palec nahoru pro vás. Naši zase tyhle roztahujou se, ale to je jedna z mála nevýhod Kanárských ostrovů, že řidiči vůbec nepoužívají blinkry a nejsou úplně nejbystřejší, ale whatever. Look at this. No, co k tomu dodat. Přestože já tady mám najeto hodně tisíc kilometrů, už jsem tady pátým rokem na Kanárech, nebo jako pátým rokem jsem tady vždycky několik měsíců nebo týdnů v roce, tak stejně je to furt fascinující a člověk se prostě nerozmazlí a pořád to miluje. Jo, tamhle zrovna vidím takovou cik-cak, tyjo, cestičku. To je další věc, ono se to docela zdá, že to je malý tady, že ty hlavní tahy si tady projedete prakticky třeba za den, za dva. Možná spíš za dva, no. Ale v skutečnosti je tady jako hodně co objevovat. Dneska je totiž taky den, který je stvořený pro video.
úplně jasno, tak nějak vymeteno, totální vedro. Ideální den na tady tu nejlehčí bundu od psíčka, co mám dneska na sobě. Zrovna jsem před chvilkou přemýšlel nad námětem videa o oblečení, protože když ho zvolíte špatně a oblečete se příliš do tepla, tak to teda extrémně omezí zážitek z jízdy a extrémně sníží potom reflexy, zpomalí reakční dobu, zvyšuje únavu. A tady, tak, teď se otevřou nádherný horizonty. Takže to je jak oblečení, máme další vede cesta, tyjo. Podívám, zkusím mami také nabídnout, no tak to si musím někdy dát, to je fenomenální. A tolik o oblečení. Další věc, co se dá říct na TRC, jedu s výfukem HP Quartz, který jste mohli vidět už v některých z mých videí. Výfuk, který mám momentálně na test. A jakkoliv se při těch průjezdech na Syrovo zdálo, že ten zvuk je s Akrapovičem velmi, velmi podobný, tak já teda musím říct, že takhle a hlavně potom třeba ve městě je mnohem, mnohem příjemnější, je hlubší a ne mnohem, ale řekl bych o dobrých 20% zajímavější a hlubší ten zvuk. Ale to ještě nás bude čekat plnohodnotná recenze HP Quartz výfuku na ten RC. Budu to řešit nějak víc zevrubně. Teďka jenom se tak dotýkám pár témat, co mě napadají, abychom se tady třeba nenudili. Zdarec, díky. Nenudili průběhu jízdy tímhletím rájem. Přál bych to z celého srdce. Fakt každému se tady moc svíst, protože pokud máte rádi motorky, což očekávám, že máte, tak tohle je úplně jiný level. A tady je rovinka, kde se dá, když jsem tady dělal první testy, tady se to dá rozpálit fakt hodně. Ale nebudeme teda zase tak úplně strašně trápit. Tohle je silnice GC65 z Vecindária do Santa Lucie. Santa Lucie, opravdu nevím přesně, jak se ty jména vyslovujou tady. Na Yamaze Tenere, na Gran Canary. Tady 1. listopadu s úžasným počasím, myslím, že tady začíná právě ta sezóna. A vím, že teďka je docela složitý cestování a všechny omezení a těžká doba. Ale pokud jednou budete moct, tak jich Španělska nebo Kanárský ostrovy za mě v Evropě úplně top. A navíc tady se prostě dá jezdit celoročně, což se teda cení. No, na mojí Tenerce je zná ta vyšší váha. Když jsem na ní navěšil všechny ty cajky a padáky a držáky kufrů a kdesi cosi. A potom taky, a, no jak říkám, prostě v těch kufrech nějaký ty věci mám. No, ono se to nasčítá. A nakonec už to není úplně tak lehkonohá 204-kilová holka, ale myslím, že pak má ve finále něco přes 220. A ještě když to spojíte s tím, jak se sedí vysoko, já si myslím, že tady tím sedlem klidně ve výšce 90 cm, tak to překlápění už není disciplína, kde by ten Nerka královala. Ale to teďka nebylo předmětem videa, to byl jen takový malý update, co mě tady napadl. A tady v Santa Lucie nám končí GC65. Celé pěkný městečko horský, kde se dá dát oběd, nebo aspoň nějaká benzínka, pití a tak dále. Takže tohle to bylo krátký video na Tenerce ze silnice, která je jedna z mých úplně top nejoblíbenějších na Kanárech. Ne každý má si rád tady to úplně prostě neustálý přehazování zleva doprava, to je pomalejší, techničtější pasáž. A samozřejmě ideálně by to bylo na motorku, která by se tam víc hodila. Ale já myslím, že nepohrdneme ani tím, co se podařilo natočit tady. A já už vás nebudu dál zdržovat. A jdu si dál užívat úplně bohovského dne tady z Kanárských ostrovů. Mějte se fajn, děkuju vám za sledování, za váš čas a těším se u dalších videí.